Nejdřív jedna dírka. To vypadá slibně, nalejte. Já mu zatím stále vlastně působil jako takový ten reportér, který vám popisuje ten děj. Vždycky, když jsem jako dítě poslouchal v rozhlase ty reportáře třeba z hokeje nebo z fotbalu, já jsem chápal, že ten reportér... Ten reportér má vlastně za úkol zprostředkovat tomu posluchači něco, co on nevidí, a tudíž proto on to jako musí povídat. Kdežto u té televize vždycky jsem si říkal, co on vlastně, co on nám to tam mele, když to vlastně všichni vidíme, že jo, co se děje. Tak něco podobného dělám teď já. Tak on teďko točí. Kolíčke. Nejprve prostě pro to, aby tu studnu natáhl. Až bude natažená, to znamená, že už bude spočívat mezi dvěma body od A od A, tak v tu chvíli pak přijde ta další fáze a to se jmenuje ladění. A to spočívá v tom, že je potřeba tu strunu nejenom natáhnout, ale natáhnout přesně na to správné napětí, které pak způsobí, že ta struna hraje tón E. To říkal Franta Čech. Je to napětí? Nebo to není napětí? Je to napětí. No a pro nás, kteří už za těch 45 let Big Beatu máme uši hluchý, existují elektrické přístroje, ladičky, které nám, když už nejvíc jsme schopni poslat sami, takovou ručičkou ukážou, jestli je to správně. A to je ta fáze, která nastoupí za chvíličku. Nicméně, já myslím, že už si poradí. A my se budeme opět chvilku hudbě. A určitě se vlastně něco stane, takže bude něco veselého. Na písně Mistrů jsme si víceméně předvedli naši práci s materiálem. V případě písně méně známé, než kvůli přímo neznámé. Pojďme si teď předvést, jak by to vypadalo v případě písně o něco málo známější. Čeká na štěda, víš,
třeťák, čaká pivoda. Thank you.